Rybářská spojka neboli rybařák, my tomu říkáme i autíčka, se váže z položení uzláku do tvaru G. Vezmu jeden konec uzláku a přeložím ho přes druhý. Teď podložím a musím ho dávat směrem ven, zase přes uzlák a takhle dokončím uzlík, očko. To stejný udělám i na druhé straně. A zase musím dávat pozor, abych ho dala přes uzlák, pod uzlákem ven a takhle přes uzlák dodělám očko. Když pak zatáhnu za konce, tak se dva uzlíky spojí a musí takhle krásně na sebe naléhat. Rybářská spojka se používá pro spojení dvou uzláků nebo nějakých lan o stejném průměru, takže například tím můžeme svázat lanka při rybaření od silonu.